Pátek 21. února se v Masarykově divadle v Jičíně konal první ročník jičínského bálu. Vrchol místní plesové sezóny se inspiroval 120. výročím slavnostního položení základního kamene divadelní budovy. Jičínský bál je vlastně do jisté míry nová myšlenka, protože předtím bylo 10 ročníků jičínského městského plesu a my jsme si po tom 10. ročníku, který se nesmírně vyvedl, jsme si řekli, že bychom to mohli zkusit na tom vrcholu lehce opustit a udělat to trochu jinak. A narodila se myšlenka, že bychom chtěli poskytnout prostor, místo a čas pro ty, kteří se chtějí bavit a kteří třeba primárně během celého roku baví ty ostatní, to znamená členy různých spolků, sdružení a jičínských institucí, které během roku nachystají obrovské kvantum programu. Ale nechtěli jsme to zase na druhou stranu uzavírat pro širokou veřejnost a proto jsme udělali jičínský bál. Program v úvodu zpestřilo předtančení tanečního klubu kulturního zařízení města Jičína. Jičínský bál se nesl v duchu múz Itálie. Nebylo se tady čemu divit, když přítomné hosty přivítal majitel Trigger Whisky salonu Doug Bedman a samotný hlavní hrdina z divadelní hry Limonádový Joe. Takže pozvedněme číše, dejme si kolo loku a budíš jičínský bál zahájen. Na návštěvnicích bálu jsme nechali zcela na jejich úsudku, jak to pojmou, jestli přijdou naprosto civilně plesově, nebo jestli přijdou v kostýmech. Mě hlavně ovlivnil film Limonádový Joe, podle kterého jsme teď teda všichni tady oblečení a musím říct, že se velmi bavíme. Já představuji Izabelu, je to hlavní hrdinka z Morta ze studentského divadla, které jsme hráli v K klubu. A vy? Já jsem Kelly Královna, ještě živá, ne mrtvá kolegyně je taky Kelly, ale... Tak, já jsem také Kelly, my jsme dvě, já jsem ta živá. A vy? Já jsem smrť. Jenom tak jako zapadám do toho filmu, jako no. Já jsem jakoby muzikant, umělec, takže tu muzu mám denodenně, setkávám se s ní. Takže to nebudu nic výjimečného, ale jičínský bál, všude máte plesy. Ale jičínský bál, to je tak krásný název, že jsem si říkal, to bude něco výjimečného. A taky je. Vy, Lucko. Po celý večer na taneční parket lákali návštěvníky podmanivé tóny skupiny Allegro. Organizátoři plesu neponechali nic náhodě. Divadelní scéna to byla nezapomenutelná. Ve dvou salonech se kromě kolaloky a whisky popíjeli i další víceprocentní lahodné nápoje. Jídelní lístek nabízel například sekanou Lady Macbeth, Falstaffovu pochoutku anebo originální divadelní gulášek. A pravou atmosféru salonu dotvářel pianista v podání Pavla Krčmárika. První ročník jičínského bálu přilákal stovky lidí. Během večera nedošlo k žádné rvačce, přestřelce ani pistolnickému souboji. Platilo totiž stejné heslo, které zaznělo právě ve hře Limonádový Joe aneb Koňská opera. Padouch nebo hrdina, my jsme jedna rodina.